Tak já jsem neměl moc velký manevrovací prostor, protože tematicky je to určený k 50 letům Černohorního klubu. No a zdrcující zjištění pro mě je, že jsem vlastně momentálně, myslím po Petrovi Nárožným, druhý nejstarší sloužící člen v Černohorním klubu. A navíc v tak exkluzivní společnosti, jako je pan Smoček a Bolek, tak vlastně jsem neměl na výběr. Tak představu rozhodně nemám. No, jsem na to částečně zvědav a částečně se domnívám, že by se to asi mělo jistým způsobem týkat asi Černohorního klubu. Jestli bude nějaký přesah, tak to bude přidaná hodnota. Tak těch otázek bych měl asi celou řadu a mě by hrozně zajímalo, jestli ho to baví. A jestli to konzultuje se svojí ženou Ivanou. Tak budu se muset převléknout, protože mám kraťasy. Je to pro mě definitivní konec léta, tenhle ten večer. Tak to vnímám se smíšenými pocity z tohohle důvodu.